Takže Pančeko, za všechno děkujeme. Děkujeme. Krásný, nádherné zakončení. Teď jsme tady konstatovali, že úplně luxusní ještě to matení toho davu. Tamhle na druhou stranu zpátky, takže Ivetko, my víme, že jo, my víme. Moc krát děkuji. Máte známky, známky jsme spolu zkonzultovali, vy jste mi je odsouhlasili, já jsem vám poděkovala, že se mnou souhlasíte. Takže nebudu už řešit známky, ale každému bych přečetla takový drobný pochvalný list a předala vysvědčení s paní starostkou, s panem ředitelem s pochvalným listem. Mám vás strašně moc ráda a hrozně moc vás, kdykoliv vidím, co se mi brečet, takže už nemůžu mluvit. Mějte se krásně, krásný prázdniny, ať se vám nic nestane, musím ještě splnit tu bezpečnost. Děti, dávejte na sebe pozor, ano, uvidíme se na táboře, moc se na vás těším. Mějte se krásně a nashledanou, zamáváme. Děkujeme moc.